zdravím všechny naše diváky a už taky naše posluchače. Přeju vám krásný podvečer. A já dneska ve studiu vnímám a taky vítám Dana Fialu. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer všem. A možná ten přeřek člověče nebyl ani tak jako náhoda, protože my dneska se bavíme o takové, já bych řekl, jako magické věci, a to je zázračný med. Protože možná úplně na startu upozorním, naši diváci možná viděli už s tebou předcházející video, které si nějakou dobu u nás natočil, mělo velkou sledovanost a taky je to prostě zázrak přírody a zázrak té receptury. Tak dneska máme nějaké pokračování spolu. A tak o tom zázračném medu, možná pro ty diváky, kteří třeba se nedívali minule nebo vůbec neví, tak já nechám na tobě. Pojď to představit. Dobře, jenom pro teda diváky, kteří neviděli předchozí díly, myslím, že tuším, že byly dva už ve vašem kanálu Cesty k sobě, tak v podstatě okolnosti, které se mi staly v minulosti, mě zemřela sestra na rakovinu, můj otec onemocněl rakovinou, ten se teda naštěstí jako drží, vyléčil se, nebo je v nějaký fázi léčení, tak tyhle ty věci, co se mi staly, mě vedly k tomu, že jsme začali vyrábět potravinové doplňky, jedná se konkrétně o dřevokazní houby, které jsme konzervovali do medu. Jo? My jsme začali někdy minulý rok, tuším, září, říjen, takže máme za sebou, bych řekl, úspěšný rok. A protože jsme měli skvělý reference, spoustu zákazníků nám psalo, že jsme jim pomohli a řekl bych, že dávali další zpětný vazby dalším lidem, takže jsme se začali velmi dobře rozšiřovat. Tak tohle to mě vedlo k tomu, že jsem si udělal letos před prázdninama na začátku léta výlet do Číny. O tom bych chtěl dneska mluvit, protože ta cesta byla velmi zajímavá a byla i velmi jako byla i dobrodružná, bych řekl. Nejenom zajímavá z toho pohledu, že jsem se chtěl dozvědět něco víc o té tradiční čínské medicíně, kterou vlastně děláme, ale zažil jsem tam i různý dobrodružství. Takže to bych chtěl dneska divákům a posluchačům říct, jak to probíhalo. No, já už se na to člověče moc těším. A jenom možná zmíním na začátek, a možná bys to mohl komentovat, aby jsme i všem těm divákům, kteří třeba opravdu jsou takového videa poprvé, ty extrakty, které vydáváte do medu, se samozřejmě do toho medu dávají proto, aby vydrželi a aby to krásně uchovalo v plné kvalitě. A zároveň bych chtěl jenom upozornit, že to je zázračný med, protože samozřejmě dokáže se v mnohem případě postavit i k těm nejvážnějším nemocem. Tak to jenom jako zmiňuji na začátek. A teď už pojďme klidně na tu tvoji cestu, protože já předpokládám, že jsi přivezl kromě dobrodružství taky nějaké velmi dobré zprávy. Tak, no jak jsi řekl na začátku teďka, to med je špičkový konzervant. Med je v podstatě přírodní konzervant, a nepodléhá expiraci, pokud se nějak uměle nekontaminuje, to znamená, že tam budu dávat špinavý příbor, nebo nůž, tak ten med pokazím, ale pokud ten med má správnou vlhkost, tak on skutečně vydrží na věky. Jo? Tím, že jsme zvolili med, to není náhoda. Nedávno byl pořad, vlastně už je to rok skoro, kde jsme viděli pořad o egyptských pyramidách, kde našli med. Ten med byl sice hodně tvrdý, ale když se rozpustil, tak byl normálně konzumní, neobsahoval kvasinky, plísně a dal se normálně jíst. Jo, takže to byl hlavní důvod, proč jsme zvolili ten med, ale na té mé cestě do Číny jsme zjistili, že ten med není jenom dobrý konzervant, ale on funguje i jako perfektní transportní médium těch extraktů z těch hub nebo bylin, máme víc produktů, pro lidský organismus. Jo, on se dokáže perfektně, to lidské tělo dokáže ten med perfektně spotřebovat a pokud ten med je konzervant a on do sebe natáhne ty extrakty,
tak to lidské tělo dokáže ty extrakty využít téměř na 100%. Jo. Těch potravních doplňků je dneska spoustu a každý máme jiný metabolismus, jiný spalování a ne každý dokáže třeba ty léčivé látky získat ve 100%. Ale tím, že to je v tom medu, tak když jsme to vlastně v té Číně prezentovali, co vlastně děláme, tak oni se na ten med nekoukali jako konzervant, ale jako na to médium a řekli, že to je jako velmi, velmi dobrá myšlenka. Cesta do Číny byla velmi dlouhá. Já jsem to říkal v předchozích videích. Já jsem z Českých Budějovic, musel jsem se dostat do Vídně, z Vídně jsem letěl do Pekingu, z Pekingu jsem letěl do Šanghaje, ze Šanghaje jsem potom jel rychlou vlakem do Hangzhou a z Hangzhou jsem potom se přesunul autem zhruba 2 hodiny do místa, kde je největší výskyt těch dřevokazních hub na světě. Takže jenom pro představu, ta cesta trvala zhruba 2 dny. Je to velmi náročný, protože v tom období, kdy jsem tam byl, tak tam byly vysoké teploty. Bylo tam přes den kolem 36 stupňů, takže to není úplně jako příjemná teplota. A je tam ještě časový posun. Teď nevím, jestli 6 nebo 7 hodin, ale tohleto všechny, tady ty všechny věci mi tu cestu jako velmi stěžovaly. A první taková příhoda, jak jsem říkal, že to bylo velmi jako dobrodružný pro mě ta cesta, tak já jsem si sebou vezl 52% slivovici. Moje babička mi říkala, má babička stále žije, její 91 let, nebo bude jí 91 let, tak vždycky jsem se jí ptal, babi, jak to dělá, že furt jsi taková vitální, tak ona mi říkala, že už od malička, ona je z Moravy, byli zvyklí celá ona i celá její rodina vždycky si dát jako štamprdly slivovičky po ránu, jenom jako trošku, tak, že dřív nebyly léky, že jo, nebyly antibiotika, bylo to jako, lidi si museli prostě jako pomoct sami, přírodou. Takže ona vždycky říkala, Danku, když někam pojedeš, a já jako často cestuji třeba do asijských zemí, vem si sebou slivovici, dej si jenom ráno tak jako trošičku a nebudeš mít žádný střevní potíže. Takže jsem si slivovici vzal sebou do Číny a hned vlastně druhý den, když jsem se přesouval tím rychlovlakem a ten rychlovlak, to je jako fakt hodně, hodně moderní vlak, který jezdí 300 km za hodinu, tak tam člověk musí procházet těma rengenama, že jo, a já jsem měl u sebe tu flašku tý slivovice, tak hned na tom rengenu na to přišli a zabavili mi a vůbec jako nepochopili, že to pijeme, jo. Oni si mysleli, že to je nějaká hořlavina a že mám asi v úmyslu podpálit vlak, jo. Ale když jsem se jim snažil vysvětlit, že to mám jako dezinfekci, tak to prostě nepochopili. A oni vůbec ty Číňani jako nemají moc smysl pro humor. Já jsem tam potom ještě říkal, že máme i slivovici, která má 72%, a že to taky jako pijeme, tak to jako nedokázali pochopit. Později jsem zjistil, že v Číně jako se velmi málo pije alkohol a je to i z toho důvodu, že jim chybí, teď nevím, jak se ten enzym jmenuje, ale oni nedokážou v Číně odbourávat tak dobře alkohol, takže tam, když si nějaký Číňan dá 2 piva, tak může třeba i 2 dny jako ležet doma a rodit s kocovinou. Jo? Takže hned první den, no druhý den jsem přišel o mojí přírodní dezinfekci. No, když jsme se v podstatě dostali do té provincie Hangzhou, tak nebo za tu provinci, do toho městečka malého, tak jsme navštívili firmu, která se zabývá výrobou extraktů a hlavní cíl té cesty bylo, abych jako se dozvěděl něco o těch dřevokazních houbách, dozvěděl jsem se něco o tradiční čínské medicíně, abych o tom dokázal mluvit, jaký jsou vlastně ty aktivní látky v těch houbách a tak dále. A musím říct, že jsme zjistili v té firmě, že už existují nové technologie, že ty extrakty, co jsme dělali předtím, tak už jsou dneska překonaný. A my třeba předtím jsme dělali extrakty nějakým způsobem a z těch hub jsme získávali
pomocí macerace, pomocí vaření polysacharidy a potom, když se ty extrakty vzaly a luhovaly se zase v alkoholu, tak z toho se získávají terpeny. To jsou jako dvě aktivní látky. A my jsme měli zhruba kolem 30% těch polysacharidů, ty obsahují potom beta-glukány, a zhruba kolem od 3 do 7% těch terpenů. A v podstatě až tam v té Číně jsme zjistili, že oni těma jejich technologiema dokáží získat až 50% těch polysacharidů, což je úplný strop, jo. Takže dá se říct, že oni z té houby, když to řeknu laicky, dokážou vyždímat opravdu maximum, jo. To je, co se týče těch polysacharidů a těch ty terpenů dokážou získat až 20%, takže zhruba 3násobek. A to je jedna věc. A druhá věc, my jsme říkali, že vlastně ty dřevokazní houby se vyskytují i tady vlastně u nás v tom podnebném pásmu, tady v Evropě, tak ta houba má tu vlastnost, že ona do sebe dokáže natáhnout jakoby i ty látky, co jsou v ovzduší. Ona dokáže z toho stromu vlastně vytáhnout ty účinné látky, ale i z toho ovzduší. A ta kvalita těch hub se určuje právě podle toho, i kde ta houba roste. Jo? Takže až tam vlastně v té Číně jsem zjistil, že tam jsou daleko lepší podmínky pro růst těch hub. Některé houby tam rostou skutečně v přírodě, některé houby se tam pěstují ve skleníkách. Co mi třeba překvapilo, že houba čaga, o který jsme mluvili, tak jmenuje se sibirská čaga, tak ta třeba už v Číně dneska vůbec není a Čína si exportuje vlastně z Ruska, jo. A já vlastně tím, jak jsem letěl tu cestu, když jsme letěli z té Vídně do Pekingu, ten jeden let trval zhruba 12 hodin, tak my jsme letěli přes Rusko a já jsem se potom uvědomil, že to Rusko je vlastně jako obrovský, jo. Když jsme letěli prostě za Uralem a člověk zavře oči v letadle, jo, já jako nemám úplně, nedělá mi úplně dobře lítání, takže já jsem spíš takový člověk, který je vzhůru, který jako nespí, zavře oči a zbudí se až na letišti, to já takový nejsem. A furt jsem viděl to Rusko, Rusko, Rusko. A když mi potom říkali v té Číně, že nejlepší výskyt těch hub čaga, a to jsou vlastně houby, které rostou na břize, že si exportujou z toho Ruska, tak mi potom došlo, že vlastně jako, že jo, že tam mají obrovský to bohatství, jo. Takže dozvěděli jsme se tam jakoby hodně věcí, překvapilo mě, nebo já jsem to tak jako věděl, ale ty dřevokazní houby, ať je to reishi, ať je to chaga, ať je to houba shiitake, maitake, vlastně jsou to ty houby, ze kterých jako my děláme ty extrakty, tak jsou klasifikovaný v Číně jako lék, jo. Oni se tam s náma v podstatě bavili jako o tom, co tím chceme léčit. Já jsem říkal, slovo léčit je zakázaný u nás, to my vůbec jako nemůžeme používat. U nás je to klasifikovaný jako potravinový doplněk, ale v té Číně, když jde třeba ten Čínan k tomu lékaři, tak 95% lékařů nejdřív určí jako tu diagnostiku tomu pacientovi a zjistí, že buď ten člověk má nějaký problém akutní, akutní problém může být infarkt, mrtvice, je to nějaký úraz, že jo, zlomená ruka, noha, něco vykloubeného, tak to se samozřejmě řeší tou západní medicínou, jo, tou moderní. Ale pokud zjistí, že ten člověk má nějaký chronický problém a chronické problémy jsou, já nevím, vysoký krevní tlak, cukrovka, onkologické onemocnění, záněty, tak oni většinou to řeší tou čínskou medicínou. Mm-hmm. Obama, akupunktura, jo, to jsou taky dva hlavní způsoby té léčby. Já když jsem v podstatě byl v té firmě, tak oni nevyrábí koncový produkty, oni vyrábí jenom extrakty z dřevokazních hub, co si člověk nějaký zákazník od nich jako nadiktuje a oni to dál používají, nebo teda posílají firmám, který z toho zpracovávají už koncový jako výrobky. Jo. Překvapilo mě, že hodně jako exportujou zhruba 70% do renomovaných firm do USA a do Kanady. Jo.
Takže ta fabrika jinak má tradici už od roku 1857. Jo, takže to, ty zkušenosti tam prostě jsou. A i když jsme mluvili o té rejši, že to je houba dlouhověkosti a už tehdy se vědělo, že ten, kdo tu houbu užívá, tak se déle dožívá, pak se tomu říkalo císařská houba, a to byla houba, kterou měl jenom císař. Když císař zjistil, že tu houbu někdo našel a snědl ji, tak ho popravili. Takže ta tradice tam skutečně je. Jo? A rozdíl mezi tou oni jakoby v té Číně se hodně kombinuje. Západní medicína s tou východní. Jo? Tam je to běžný. Tam jdete do lékárny a můžete si koupit prostě kapsle z rejši nebo z nějakou jinou houbu. Jo, tam ta kombinace, jako na to jsou zvyklí. Dane, to je určitě, jako všechno je to zajímavé a myslím si, že ta čínská medicína je velmi zajímavá vlastně z toho pohledu, jak jako velmi dobře vlastně pracuje s tou harmonií toho těla a vůbec jako vůbec těch energetických toků. Já na to nejsem žádný odborník, ale jsem tam si něco přečtu nebo slyším. Ale chci se tě zeptat, a z té cesty, jestli správně rozumím, ty jsi přivezl nápady nebo vůbec jako upravenou asi pro sebe recepturu, na kterou my se můžeme těšit do těch medů. Předpokládám, že to přinese asi mnohem větší množství účinné látky, rozumím tomu správně? Tak, první věc, která se mi tam líbila, že ta firma dělá extrakty ze 72 druhů hub. Jo? Některé ty houby jsou u nás zakázané, některé ty houby jsou povolené díky evropským směrnicím, takže já jsem si vytipoval už houby, které jsou u nás povolené. Zajímavé, že tam prostě některé houby povolené jsou, u nás nejsou, přitom oni jsou taky lidi, že jo, a můžou to užívat, my ne, což to je jedno. Takže já jsem si jakoby přivezl extrakty a doplnil jsem je o dvě nové houby. Ty houby, první houba je Hericium, česky se jí říká korálovec, to je velmi vzácná houba a oni touto houbou třeba léčí autoimunitní onemocnění. Jo, oni říkají, že lidi, co mají, já nevím, Alzheimera, Parkinsona, nebo roztroušenou sklerózu, tak mají velmi dobrý výsledky s touto houbou. Jo. Ona obsahuje velký množství těch polysacharidů a oni jakoby, oni se nebaví o tom, že tam mají studie, oni to mají prostě jako lék. Jo, tam, když diagnostikují někomu Parkinsona, tak ten člověk bere prostě extrakci z toho Hericia. Další houba, kterou jsem držel v ruce, která mě jako fascinovala, tak je houba housenice čínská nebo červená a je to Cordyceps. To je strašně zajímavá houba. Ona roste jenom v Číně nebo v Tibetu v nadmořské výšce nad 3500 metrů nad mořem. A je to vlastně v podstatě ta houba, nebo to mycelium, to podhoubí, ono napadne housenku, dostane se dovnitř, do té housenky, ta houba ovlivní její nervový systém, ta houba buď to, nebo ta housenka se buď to zavrtá do země, anebo vyleze někam na strom a tam ji vlastně ta houba pohltí a z té housenky vlastně vyroste ta houba, jo. Ona vlastně ta houba i vypadá trošku jak housenka, jo, jako pozůstatek té housenky. A ta houba je strašně vzácná. Třeba jenom pro informaci, pro zajímavost, kilo té houby, teď doufám, to řeknu správně, je to plus minus, kilo, nebo kilo té houby, ne, kilo toho extraktu z této houby stojí kolem 24 tisíc dolarů. Jo. Takže to je jako velmi drahá houba a ona se i u nás prodává. Já jsem viděl nějaký kapsle, je velmi vzácná. Takže tuto houbu už dneska taky máme v těch extraktech. Jo, my jsme tam předtím měli 5 druhů, dneska jich máme 7 těch druhů, těch hub. Jo, takže to je jedna změna. Druhá změna podstatná je, že už tam není jenom 1%, ale 5%. Takže dá se říct, že tam je 5x víc extraktů v tom medu. A třetí změna, já bych řekl, že ta asi nejpodstatnější, že ty extrakty jsou silnější. Jo, jak jsem říkal před chvílí, není tam už 30% polysacharidů, ale 50. A není tam zhruba 3% těch terpenů, ale 20%. Jo. Tyhle ty látky jsou velmi důležitý. My nemůžeme dneska už na web psát
jakoby jejich, nechci říct léčivý, jak to, jo, ale jejich schopnosti, ale člověk, který by si dneska jako pohledal trošičku na Google a začal hledat nějaké zajímavosti o těch houbách, tak by zjistil, že existuje spoustu studií v Americe, kdy právě ty beta-glukány a ty terpeny dokáží třeba ničit rakovinu a tak dále. Teď jsem nedávno četl jednu studii právě o tady těch látkách. Takže je to velmi zajímavý. Je to i na těch medech vidět. Jo? On už to dneska v podstatě nevypadá nějak med. Dneska to je takový karamel. Tím, že ty extrakty jsou silně tam toho hodně, tak už to změnilo i barvu, i konzistenci. Já tu nějaký výrobky mám před sebou, takže to potom můžu ukázat. Takže to je jakoby obrovská změna. Já jsem do té Číny jel s tím, že si něco dozvím o té medicíně jako takový, o té tradiční. Jo. A my přitom my říkáme tradiční, nebo teda alternativní medicína, ale u nich to alternativní není. Když se řekne něco, že je alternativního, tak to jako zní jako, že to je něco novýho. Ale ta alternativní medicína u nich funguje už 4000 let. Tam je to prostě jako tradiční. U nás to alternativní, u nich to tradiční. Hmm. Dane, možná bys ale klidně mohl už jako to téma toho nového produktu otevřít. Víš proč? Protože já vlastně, tak jak tě vnímám, tak jak to poslouchám, tak ty vlastně popisuješ tu situaci, že už je to k dispozici. Ty jsi asi totiž strašně rychlý. Ty jsi přijel, hned to tam namíchal a hned je to k dispozici. Chápu to správně? To je ideální stav, to, co říkáš. To byl úplně ideální stav, protože já, když jsem přijel, když jsem se vrátil z té Číny, tak jsem jako samozřejmě byl jsem nadšený, vzal jsem s sebou nějaké vzorky. Měl jsem kvůli tomu jako obrovský problémy. Jak jsem říkal, že ta cesta byla velmi dobrodružná, jo. A teď se to hodí, abych to řekl. V Číně je obrovská cenzura. Obrovská. Tam nefunguje Google, Gmail, nefungoval mi tam Seznam, nefungovaly mi tam sociální sítě, Instagram, Facebook, nic. Takže mi kamarád poradil, ať si nainstaluju nějaký program VPN. Já nejsem jako ajťák, takže jsem si nainstaloval VPN systém. On to funguje na tom principu, že ti to furt mění IP adresy. A vlastně se ten telefon chová tak, jako že není v Číně. A asi po dvou dnech mi přišel e-mail, že mi zablokovali mail, že jsem se v jeden den ze svého účtu přihlásil z Finska, ze Švédska, z Ameriky, z Dallasu, nevím kde všude. A že to není možné, aby jeden člověk dokázal za jeden den procestovat takhle svět. Takže mi jako zablokovali, že mě nejspíš hacknul nějaký hacker. Jo? To byl problém veliký, protože já jsem se nedostal vlastně v tu chvíli na e-mail. A když jsme letěli zpátky, tak já jsem letěl přes China Air, tak nám přišel mail, že nám změnili letiště. Jsme letěli vlastně ze Šanghaje potom s přestupem v Pekingu do Evropy. A my jsme se jako zbalili, nachystali jsme se a když jsme přišli na to letiště, a Šanghaj je obrovský město. Šanghaj je vlastně druhý největší město na světě, největší je Tokio, je to největší čínský město, že je tam zhruba 23 milionů lidí v jednom městě, to je jak dvě České republiky a kousek, že jo? Takže to je prostě obrovský. Jestli někdo ti řekl, že byl na Václaváku a že měl pocit, že tam je hodně lidí, tak není. Prostě tam je hodně lidí. Jo, já když jsem byl, jenom když jsme jako čekali v té odletové hale nebo na tom nádraží, a já jsem vysoký, oni ty Číňani jsou jako menší, tak já když jsem jako vešel dovnitř, tak jsem viděl obrovskou halu, mě to připomnělo O2 arenu, a já jsem viděl jako černý koberec, jak mají černý vlasy. A já říkám, proboha, jak se tady jako orientuju. Ale oni jsou naštěstí velmi disciplinovaní, takže to jako odsejpalo, ale je tam fakt jako strašně lidí, strašně. A tím, že naše letecká společnost zmínila vlastně to letiště odletový, tam jsou dvě v Šanghaji, tak mi ten mail nepřišel, já jsem se to nemohl přečíst, protože maily nefungovaly a až na letišti jsme zjistili, že naše letadlo je na jiném letišti. A cesta v Šanghaji z jednou letiště, z toho Pudong, kde jsme byli, na to letiště, kam jsme se potřebovali dostat, kde jsme měli to letadlo, je zhruba dlouhá časově, jako když jedeš z Prahy do Brna. Takže to se nedalo stihnout, prostě vůbec, bez šance.
takže jsem musel najít v rychlosti náhradní let. Našli jsme náhradní let, akorát, že nám neřekli, my jsme jako chtěli náhradní let do Vídně, oni nás poslali do Frankfurtu, kde jsem neměl auto, takže ve Frankfurtu jsme řešili další problém, jak se dostat do Vídně, a nikdo pro mě nechtěl dojet. A ve Frankfurtu u mě našli v brašně od notebooku ty extrakty, nebo část těch extraktů. To vlastně jako to je strašně množký prášek. Jo, oni dneska už dělají ty extrakty v prášku, protože je problém, kdyby jsme to vozili z Číny jakoby v kapalném skupenství, takže to dělali jako v prášku. A já jsem nejdřív mi začal pípat ten, co to je ten rentgen, jak člověk prochází v tom letišti. Pak mi přišli, dělali nějaký taký papírek, vzali, dělali jako stěry z mýho oblečení a zjistili, dali to jako vyhodnotit, je to pípalo, jako blikalo červeně, přišli policajti, říkali, že má něco se stalo. Nemohl jsem si vzít ani notebook, ani telefon, co, jo, co má člověk v těch přepravkách, nic. Odvedli mě vedle a oni vlastně vyhodnotili ty extrakty jako výbušní. Takže já jsem si říkal, pro boha, teď mě tady zavřou, Bůh ví, co mi tam dali Číňani, nebo mi to tam někdo narafičil, jo, takže já jsem měl jako obrovský stres. Naštěstí se to potom vysvětlilo a dostal jsem se potom na další let a mohl jsem odletět jako do Vídně. Takže jsem měl jako za poslední ty dva dny obrovský problémy. Nejdřív uletělo letadlo, pak mi objednali jiný let a ještě mě chtěli málem zavřít za to, že pašu výbušniny. Takže to bylo jako velmi náročné. Ale dostal jsem se sem, dostal jsem se do Evropy, byl jsem rád, že jsem konečně zase jako doma. I když Čína jako pěkný, ale jako stačilo. A jak si říkal, jestli jsem jako to dal hned do toho oběhu, ty nový extrakty, protože jsem jako z toho měl obrovskou radost, tak to tak úplně nebylo. Dneska, pokud by člověk chtěl prodávat potravní doplňky, tak to musíte se projít nějakým kolečím schvalování a tak dále. Takže jsme vyrobili nějaký prototypy, nechali jsme to certifikovat nebo otestovat v Jihlavě na veterinárním ústavu, kde to testovali ten med, jestli neobsahuje těžký kovy, aromatické látky, tuč, olovo a tak dále, kvasinky, plísně. To kolečko trvalo zhruba měsíc, kdy jsme zjistili, že ten med nebo ty extrakty jsou pro člověka nezávadný, tak jsme to potom poslali na státní zdravotní ústav. A třetí test, který probíhal, a ten nejdůležitější, protože my jsme věděli, že to je v pořádku, tak byl ten, že tím, že děláme to rok, máme spoustu dneska zákazníků, ale máme i takový zákazníky, kterým třeba bohužel ten náš předchozí vlastně med nebo ta předchozí receptura nepomohla, tak jsme jim dali otestovat tyhle ty nové produkty. A výsledky fantastický. Fakt musím říct, že dobrý, já když si říkám ukázaná platí, můžu tady říkat hodinu o tom, jak je to dokonalý, ale nejlepší ta zkušenost je ta vlastní. Takže měli jsme radost, že první radost byla ta, že jsem byl rád, že jsem vůbec v Evropě zpátky, že jsem našel opravdu kvalitní firmu, která má tradici a vyrábí opravdu kvalitní ty extrakty, že nám to tady schválil státní zdravotní ústav a že máme superovou zpětnou vazbu od našich jako zákazníků. Takže to bylo obrovské vítězství. Já se s tebou velmi raduju z toho, co říkáš. A je zajímavý, já jsem ani nemyslel, že byste to jako zavedli hned do té praxe, protože chápu, že ta certifikace není úplně ze dne na den, ale přesto si myslím, že ta otázka je na místě, jestli se to opravdu podaří tak rychle dostat do té praxe, teda do toho prodeje. Mám pro tebe dobrou zprávu, právě jsme začali prodávat. Začali jsme začátkem října. Takže už dneska v podstatě, kdokoliv si u nás objedná produkty, tak už je to ta nová receptura. A to znamená, už se nepotká nikdo s tou starší, ale potká se s tou novou. Přesně tak. My jsme tady celou dobu řešili teďka ty dřevokazné houby, ale jsme udělali i zásadní změnu u produktu, který se jmenoval Detox. Dneska nově se jmenuje Vital. Já ho tady mám, já to ukážu i na kameru. Tento produkt
prošel taky významnou inovací a změnou z toho důvodu, že on obsahuje teda byliny, nejsou tam celokrásné houby, je tam peliněk, je tam kurkuma, je tam černý bez, tak i v té Číně jsme zjistili, že tak jako dokážou dělat perfektní extrakty z těch celokrásných hub, tak dokážou dělat extrakty i z těch bylin. Tak například třeba u toho pelinku, tak u pelinek obsahuje aktivní látku, která se jmenuje artemisinin, a my dneska už máme v tom produktu právě ten artemisinin, ten extrakt, který má 98% až. Jo, máme tam i kurkumu, která má zase aktivní látku kurkumin, a i ten kurkumin má 98%. Pak tam máme ten černý bez a tam je až 80%. Takže i tenhle ten produkt jsme výrazně zlepšili, nehledě na to, že už tam taky není 1%, ale 5%. Jo? A plus tam teda ještě černý koření. To černý koření funguje jako takovej katalyzátor kurkumy. Pokud se udělá správně poměr kurkumy s černým kořením, tak to černý koření dokáže až z tisíci násobit účinky kurkumy. Jo? Já mám tady ten produkt, nevím, jestli to je vidět, ten Vital, jenom ukážu lidi, co od nás třeba koupili předtím ten starý produkt Detox, tak tady je krásně vidět, že ta konzistence je skutečně jiná, je to taky hodně hustý, je to i hodně do červená. Jo? Dělá to právě... Trošku to působí jako brusinková pomazánka, nebo něco takového, jakože, nebo pomazánka, ne, ale víš, jakože je to opravdu hodně červené, já to vidím. Hodně červený, hodně to barví, takže pozor, není úplně dobrý si vzít bílý tričko, jako mám teďka já na celžičku. Je to, ta chuť je trošičku jiná, je to samozřejmě hořčí, jo, ale zase ta účinnost je tam prostě někde jinde. Jo. Užívání je stejný, je tam 28 dávek, stačí lžička denně, po 14 dnech měsíc pauzu a pak ten produkt vlastně, ten Vital dobrat. Já bych, Dana, jenom do toho, prosím tě, se chtěl zeptat jednu věc. Minule právě v těch videích s náma si popisoval to dávkování, jo? To znamená, říkal si lžičku denně a tak. A teď, když se ty účinné látky tam zvýšily a zároveň teda je tam trošičku jiná směs, je to od vás to doporučení pořád stejné, nebo se mění ten princip užívání? To byla moje otázka. Je v té Číně, jaký je jako maximální užívání toho extraktu jako takového, tak užívání zůstává stejný, což je ta žička denně. Je tam nějaká gramáž, která je maximálně dovolená pro lidské tělo, takže je to stejný. Je to prostě účinnější. Jo, žička denně odpovídá té doporučené dávce těch extraktů, ať je to houba, anebo ať jsou to ty byliny, tak to odpovídá té maximální dávce pro lidské tělo. Ty houby mají tu výhodu, že říkají to vlastně i čeští mykologové, že ty houby působí hodně jako širokospektrálně, máme spoustu dotazů s různýma nemocema, my nejsme jako lékaři, dokážu na každou otázku odpovědět. My pouze vycházíme z nějakých zkušeností a referencí a jsme za ně rádi, že je máme. Takže když mám nějakou dobrou referenci s nějakým problémem a volá mi zákazník, že má ten samý problém, tak mu rád sdělím tu zpětnou vazbu jiného zákazníka. Tý houby se v podstatě jako nedá předávkovat. Pokud by si člověk vzal třeba dvě žičky nebo tři, tak jako mu nebude zlé, protože to tělo to vyloučí. Jo? Takže na to otázku odpovídám, dávkování je stejné. No a ještě bych se chtěl zeptat, člověče, když se bavíme o takových dvou polohách, jo, jako jedna část diváků třeba řeší nějaký zdravotní problém, tak prostě jasně budou to užívat a nějaká část si možná klade otázku a říká, jestli pro moji vlastní prevenci, a teď narážím na tu čínskou medicínu, jo, jestli pro takovou tu harmonizaci těla je nějaké jiné dávkování vhodné, nebo jestli, jak to vlastně jako navrhuješ? Ty dřevokazné houby, ta směs těch dřevokazných, co tam máme dneska, tak ta čínská, nebo tradiční čínská medicína říká především to brát jako prevenci.
oni i ty houby dokážou už řešit nějaký problém. Jo? Oni výrazně podporují tu přirozenou imunitu, oni podporují takzvaný NK buňky, já jsem o tom mluvil v předchozích videích, ty NK buňky, to je část bílých krvinek, taková první obranná linie těla, která dokáže z těla vyloučit látky, co do těla nepatří, pomocí apoptózy, což je přírodní cesta. Takže ty houby dokážou i řešit nějaký problém, třeba ten chronický, ale především by se ty houby měly užívat pravidelně jako prevence. Jo? Je zajímavý, že třeba oni vůbec nedoporučují ty dřevokazné houby v Číně na nějaký akutní stavy, jako třeba chřipka. Jo? Mm-hmm. Ta chřipka je v začátku, a řeknu si, tyjo, něco na mě leze, jo, člověk se cítí takový unavený, tak si můžu dát ty houby, jo, nebo říčku medu dvě, ale pokud už ležím v posteli a mám vysoké teploty, tak oni to vůbec nedoporučují, protože ty houby dokážou podpořit i ten samotný patogen. Jo? A to je ta akutní věc právě, na kterou oni nedoporučují. Ale říkám, to je škoda, jo, tady plno lidí třeba mělo covid, jo, leželo v posteli, takže jako mají brát, nemají brát, tak oni říkali, pokud ty lidi budou brát pravidelně ty houby, tak by ten covid vůbec dostat neměli. Jo? Ale taky neznamená to, když jsem byl v Číně, že tam každý jako jí ty houby, ale zajímavý, že čím jde člověk dál jakoby do vnitrozemí, od těch, třeba v tom Šanghaji, to je jako u pobřeží, že jo, úplně na východě, tak plno lidí tam taky nevědělo vůbec, že nějaký dřevokazní houby existují. Jo. Já jsem si říkal, tak jsem v Číně, tak tady by měl být teoreticky každý zdravý, jo. Tak to není, jako taky tam mají lidi rakoviny, hodně rakoviny plic, protože tam je hrozně jako špinavý ovzduší. A bylo to vidět už z toho letadla, kdy jsem přilítával do, a to byl Peking, nebo to byl Šanghaj, tak člověk vidí takový opar. Jo. Já jsem si říkal, ty jo, ono asi bude zataženo. A to vlastně nebyly mraky, to byl smog. Jo. Proto když jsem třeba ukazoval, bylo taky zajímavý, když jsem ukazoval těm Číňanům ty fabrice jako fotky, ukazoval jsem tady třeba Semíhoček, Zámek Hluboká a Krumlov, tak oni, jim se nejvíc líbilo, že tu máme modrou oblohu. Já jsem čekal, že řeknou, je, vy máte krásný zámek a krásné město. A oni, wow, vy máte úplně modrou oblohu. Tak jako čistotu máte, jo. Když to v té Číně, oni v těch velkých městech, tak tam tam je fakt jako hodně špatný jako ovzduší, ale čím jde člověk jako blíž do toho vnitrozemí, tak tam už to potom jako čistý, samozřejmě. Jo. A ještě jsem se třeba ptal v Číně, jaký mají názor na vznik nemocí. Jo, jak to vlastně jako vzniká? Jo? Když budu teda brát teďka ty houby preventivně, tak bych měl být teoreticky zdravý. Ono to jako, pokud má člověk špatný životní styl, kouří, já nevím, pije a každý večer se dá buček, tak a do toho si dá jednu žičku medu, tak ho to nespasí. To jako takhle nefunguje. Jo? Jejich náhled, nebo ta tradiční čínská medicína říká, že ze 70% vznik nemocí je o psychice. Jo? A hodně do toho padají vztahy. To je zajímavý. Říkali, prostě když člověk má špatný vztah, když má špatný vztahy a můžou to být vztahy jakoby partnerský a můžou to být i kamarádský vztahy, tak většinou tyto lidi jsou často nemocní. A takže to je 70% o psychice. Jo? Proto třeba se říká, že placebo hodně dělá. Jo? Dneska dokáže člověka i placebo vyléčit. Takže to je 70% psychika, 20% je to o jídle a pití, o tom, co ten člověk jako vypije nebo co sní. A zbývajících 10% je o genetice. Jo? Takže takhle oni mají náhled na jako vznik nemocí a ještě zdůrazně důležitý spánek. Zajímavé. Takže 70% o vztazích plus spánek. Zajímavé. Dané, víš, co mě zajímá? Jestli, teď taková jako technická otázka, jestli ty přidané nové extrakty mění nějak technický princip výroby. Není to příliš technická otázka? Není. Já bych řekl, že pro ten med jako takovej, který jako funguje jako konzervant i jako to médium transportní, tak je to lepší, protože ty tinktury, nebo ne tinktury, ty extrakty jsou v prášku
A proto, aby si ten med zachoval nějakou životnost, tak není úplně dobrý mu zvyšovat tou třeba tinkturou, co jsme dělali předtím, vlhkost. Jo? Takže pro mě jako takové je to dobrý. Co se týče technických věcí, tak je to náročnější v tom, že se ten prášek, on je fakt hodně jemný, že se to hůř jakoby rozmíchává. Jo? Máme na to speciální nádobu, nerezalu tam je šnek a trvá to déle. Jo? Je to delší na výrobu, na to promíchání je to trošičku delší. A co se týče u toho Vitalu, původně to byl detox, jak je tam ten, jak jsou tam ty byliny, tak tam je to akorát náležení v tom, že jak tam máme ten vysoce procentní extrakt z toho černého bezu, tak to strašně barví. Takže to udělá, já mám to trošičku jako bordel, upřímně řeknu. Jo, že člověk má celý červený, všude je prášek, myslí si, hodně se jako zle se to potom vytírá, uklízí, takže co se týče jako té výroby, je to trošičku náročnější. Co teda ti Číňané říkají na ten tvůj princip toho, že to uchováváš v medu? Jako je to nová myšlenka, nebo je to něco, co oni užívají třeba taky? Oni o tom slyšeli poprvé. Zajímavé, člověče. Oni, jakoby, ty houby dneska, oni, tam se dá koupit čaj z rejši, dávají to do zubních past, třeba do kafe a tak dále. Ale do medu, my jsme si tam vlastně koupili místní med, protože med bych asi se mi nepodařilo tam dostat, tím je to jako v podstatě tekutina, tak jsme tam koupili místní med a tam jsme vlastně zkoušeli v té firmě čínskýma hůlkama rozmíchávat extrakt v tom medu a jako koukali na to, jako, že to jako nikdy neviděli. Byli z toho překvapení a právě my jsme říkali, že to používáme jako konzervant, ten med, a oni řekli, že se jim líbí víc ta myšlenka, že ten med funguje jako právě to, ten transport těch látek pro lidský tělo, co jsem říkal. Ale nedělají to. Nedělají to v medu, oni vlastně jako nedělají v podstatě jako koncový výrobky, oni dělají jenom polotovary, ale i tak říkali, že ta myšlenka se jim jako líbila. Líbila se jim, zeptali se, jak to potom jako posíláme zákazníkům, jestli máme problém s posíláním, že to je ve skle, se nám to třeba nerozbíjí a tak dále, ale tuhle tu otázku jsme vyřešili před 3/4 rokem. No, a tak víš co? Tak co jsou teďka tvoje plány? Tak čínskou cestu máš za sebou, poměrně razantní inovaci produktu taky, tak co teď máš jako v plánu? Důležitý ještě říct teda, že jsme změnili název firmy, změnili jsme vlastně i názvy produktů. To je taky inovace. Je to velká inovace, už nejsme Medical Elix, jsme Supramedex, produkty se jmenují Elix, byl předtím dneska to už je extra, všechno máme popsané jako na webu, aby zákazníci, kteří byli zvyklí na nějaký názvy a produkty, tak aby se v tom orientovali, tak jsme tam popsali vlastně, jaký název nahradil předchozí název. A co se týče nějaký vize, tak chtěli bychom tyhle ty produkty rozšířit v rámci minimálně celé Evropy. Začali se nám ozývat lidi z Ameriky, z Miami a ze státu Washington. Máme taky jako, nebo Oregano, máme jako zajímavý lidi, který to jako nadchlo a který už dneska vlastně už zkouší tyhle ty nové produkty, takže bychom se chtěli jako rozšířit nejlépe do celého světa. Chtěli bychom rozšířit i portfolio. Máme 3 produkty, máme ten Vital, máme Extra a máme i nový produkt Optimal, který zase řeší jakoby kardio, vaskulární věci, to je na srdíčko, je tam zase extrakt zlohu obecného. Ale moje taková vize je, že chtěl bych se do té Číny znovu vrátit hned po novém roce. Já jsem tam jel kvůli tomu, abych se dozvěděl něco o čínské medicíně, o těch rozdílech, jak to oni vnímají. Já těch informací mám spoustu poznámek, které by se tady do toho pořadu jako nevešly, ale ve finále jsme díky tomu inovovali vlastně celou firmu, všechny produkty a oni tam mají dalších jako x věcí. Jo? Tím, že to oni klasifikují jako léčivo, a tam je to skutečně lék, tak s tím mají jako bohaté zkušenosti
a těch hub tam mají 72 druhů, oni mají různé kombinace, kterýma řeší jako zase jiný problémy a dělají extrakty třeba z pomerančový kůry, která je dobrá na kašel, a se to zase musí dobře udělat. Pak mají jiná houba, zase třeba řeší jakoby nějaký herpes viry, jako opary a tak dále. Prostě je tam toho strašně moc a nedalo se to zvládnout za tu chvíli, za těch 10 dní, co jsem tam byl. Prostě nešlo. Jo? Takže moje vize je taková, že se tam znovu vrátím a že zkusíme přivést zase něco nového sem do Evropy. No, jestli to budeš uchovávat zase v medu, tak budeš potřebovat více včel. Bojím se, aby včely nedošly. No tak třeba potom najmeš nějaké i čínské včely. Je to možný, ale jako podle mých informací je medu hodně. Je medu dost. Jo, tak to je skvělá zpráva, protože včeličky milujem, tak je to super. Ale neříkám, že půjdeme cestou úplně jakoby tím medem, oni tam mají jako i různý syrupy a takové věci a do olejů a kávy. Mně se tam třeba líbilo, že oni třeba tu rejši dávají do kafe nebo do čajů. Takže i takové produkty by se mi líbily, že bychom jako zapojili do našeho portfolia. Já jsem kromě toho ještě přivezl dva čaje, které teďka nabízíme. Zelený čaj a čaj půl, a to jsou vysokohorský čaje, které tam rostou na mořské výšce 2000 metrů nad mořem. Samotný ty čaje fungují jako obrovský antioxidant. Když se luhou za studena, tak neobsahují kofein, když se luhou za tepla, tak zase kofein naopak jako obsahujou. Ale všechno máme jakoby popsané dneska na našem webu. Náš web nový je vlastně www.supramedex, což je naše nová firma.cz. Supramedex, protože supra je, jako, že to je supra potravina, to jsou super potraviny. Med jako med, anebo med jako medical. A ex jako extrakty. Takže takhle vznikl ten název novej a to doprovází vlastně i změnu těch názvů u těch produktů. Jo? Hmm. Já jenom doplním, že určitě budeme mít všechno pod videem v komentáři, takže diváci určitě si tam všechno můžou přečíst a dostanou jako další informace, protože myslím si, že pro spoustu lidí to je velké požehnání si takovouhle věc třeba přečíst a případně koupit. Chtěl bych jenom upozornit, že lidi, kteří byli zvyklí na naše předchozí produkty, tak tyhle ty produkty jsou fakt jako jiný. Je to vidět na té konzistenci i na chuti. Jo? Není to úplně jako, že by se to nedalo jíst. Jo? Moje dcera to ochutnala, ona by řekla, velmi vybíravá i 6 let. A řekla jako nic, v pohodě je s tím. Jo? Takže, ale už je to trošičku odlišný od toho, co jsme dělali předtím. Ale furt jsou to ty houby, furt jsou to ty byliny, jenom jsou prostě účinnější. Já myslím, že když to má pomoct, tak já myslím, že spoustu věcí dokážeme zvládnout. Ano, přesně tak. No, Daneb, já jsem šťastný, že jsi takhle jako vykonal cestu a že jsi nás o tom jako poinformoval a dokonce už je to i všechno zabudované a živé. Já ti moc děkuju. A já doufám, že se možná třeba neslyšíme, nevidíme naposled, ať se ti daří, ať se ti podaří i případně další cesta a moc děkuju, že jsi za náma dneska takhle jako přišel. Já taky děkuju, já jsem strašně rád, že nejsem někde zavřený, že jsem tady zase zpátky tady v Budějovicích doma, že to dopadlo dobře, že se to povedlo, že ta cesta nebyla zbytečná, ona byla náročná časově, finančně, psychicky, jo, díky tomu, co se nám tam dělo, ale dneska, když jsem to dělal zpětně, tak jsem rád, že se tam bylo, že se to vyplatilo, ta cesta. Už se těším, až tam pojedu jako znovu, takže se dozvím něco dál, něco nového, že se můžu jako sám vzdělávat v té tradiční čínské medicíně a že tady ukážeme vašim posluchačům, divákům další nějaké novinky. Jo, tak to mě jako velmi motivuje. No, taky a budeme se opravdu těšit. Já přeju za nás oba divákům i posluchačům všechno nejlepší a ať se cítí dobře. Kdyby někdo chtěl ještě poslední věc, tak máme Instagram. Na Instagramu supramedex.cz
jsou různé novinky, jsou tam fotky jako z některých známých tváří v České republice, který užívají naše produkty, a jsou tam i fotky z Číny, takže to, co jsem tady říkal, tak se můžou diváci podívat na Instagram, kde najdou různé ty fotky a příběhy a videa. Takže děkuju moc. Děkujeme. Měj se krásně. Ahoj. Hezký večer. Ahoj. Yeah.